Čau a vítejte po kratší pauze zpátky na potítku. A jak jsme minule slibovali, dneska se podíváme na několik zažitých chyb nebo nepřesností nebo nejasností, které se týkají české literatury nebo obecně i českého jazyka a dalších věcí. Samozřejmě nebude se jednat vyloženě o nějaké chyby, které by dělali všichni, spíš třeba nějaké chyby, které jsem vypozoroval u svých studentů nebo které občas na internetu čtu, že lidi říkají špatně, jo, a tak podobně. Budou to velice nesouvisející témata a některá jsou více důležitá, některá jsou méně důležitá, ale uvidíme, jestli si z toho něco zajímavého vezmete. Takže první bod se týká Homéra a jeho Iliady slavné. Protože když mi někdo tvrdí, že četl Iliadu, já obvykle zjistím, že to není pravda, že četl jenom nějakou adaptaci nebo nějaký přepis, nějakou moderní verzi. Protože se zeptám se, jaký je obsah Iliady Homérovi. A na tohle mi obvykle někdo začne vyprávět, že no na začátku se bohyně hádají o zlaté jablko a tak dál a pokračují až k tomu, že teda pomocí díky Odysseovu triku s tím trojským koněm slavným, že dobudou Troju, Řekové. No, ale tohle není pravda, tohle jako v Homérově Iliadě vůbec není. Když samotná Iliada popisuje jenom 51 dní té dlouholeté války a jedná se tam jenom o spor Agamemnona s Achillem. Oni se tam hádají o tu jednu otrokyni, Briseas. A skončí to teda tím, že Achilles zabije Hektora v souboji a tím Iliada končí. Jo. Takže třeba v Iliadě vůbec není slovo o nějakém trojském koni. Na to potom najdeme nějaké odkazy v Odysseu, ale to, jak my známe ten příběh o trojské válce, jo, jak se točí filmy podle toho, tohle spíš se dělá podle Vergiliovy Eneady. A samozřejmě druhá věc je, že žádný Homér nikdy neexistoval. Tenhle příběh se předával několik staletí ústně a potom existovaly různé varianty. Jo, ale pamatujte si každopádně, že skutečná Homérova Iliada trvá jenom 51 dní. Asi bych vám za jiných okolností řekl, ať si to přečtete, ale tohle není ten případ, protože prvních 200 stránek Iliady Homér tráví tím, že popisuje, jaké lodě pluly k Troje a kdo tvořil jejich posádku a jak vypadaly. A není to úplně záživná četba, takže je možná lepší si přečíst nějakou tu adaptaci od Petišky. A další dva body se budou týkat Cyrila a Metoděje. Protože velice, velice často slyším, když se mluví o Cyrilovi a Metodějovi a zeptáte se, co oni sem přišli dělat. Odpověď je obvykle, že jsem přinesl křesťanství. Ale to není pravda, protože křesťanství už tady bylo. Jo? Díky, tuším, biskupství v německém Regensburgu, ale s tímhle se nejsem úplně jistý. Každopádně křesťanství už tenkrát na území Velké Moravy bylo, ale Cyril a Metoděj měli jiný úkol. Oni sem totiž přišli proto, aby zavedli vlastně liturgiem mše v nějakém jazyce, kterému budou lidi rozumět. Protože tady sice se konaly mše, bylo tady křesťanství, ale konaly se řecky, jo? Nebo latinsky. Takže představte si, že jdete do kostela a hodinu tam posloucháte nějaký jazyk, kterému vůbec nerozumíte. Takže to křesťanství se tady nemohlo jako skutečně dobře šířit. A hlavní přínos Cyrila Metoděje byl v tom, že vyjednali s papežem, aby se kromě původních jazyků, hebrejštiny, latiny a řečtiny, tak aby se mohla mše konat i ve slovanštině. A s tímhle souvisí ještě jeden problém. Všichni znáte ten termín staroslovenština. To je ten jazyk, který oni přinesli. Ale staroslovenština není vývojová fáze češtiny. Tenkrát ještě slovanské jazyky se od sebe lišily na úrovni víceméně jenom dialektů. No, takže Chorvat, Rus a Čech si mohli tenkrát úplně krásně rozumět. No, ale staroslovenština nebylo české nebo moravské nářečí, ale staroslovenština bylo jeho slovanské nářečí. Odvozené někde z té solunské slovanštiny. A pro zajímavost, před lety jsem studoval v Německu a ze zájmu jsem si zapsal předmět staroslovenština a tam ten pan profesor původem Bulhár tak nám vykládal, že Velká Morava vůbec neležela na území dnešních Čech a Slovenska nebo Moravy a Slovenska, ale že byla někde na jihu Bulharska. Tak jsme se o tom velice pěkně pohádali, ale... Takže teoreticky je možné, že Velká Morava vůbec nebyla na našem území a Cyril a Metoděj vůbec nikdy nevkročili na území dnešní České republiky. Ale nejspíš to není pravda, jsou o tom doklady jakoby i jazykové, ale tomu se můžeme věnovat někdy jindy. No a třetí bod opět souvisí s Cyrilem a Metodějem. Tak se podívejte tady na obrázek, na kterém vidíte nástěnnou malbu z jednoho bulharského kláštera. A všimněte si, že Cyril a Metoděj mají v ruce papír a na něm něco je. Napadne vás, co je na tom špatně? Protože ten nápis je evidentně v cyrilici. A další problém je ten, že já neustále slyším, že Cyril s Metoděm vymysleli písmo cyrilici. A to není pravda, oni vymysleli hlaholici.
tak si můžeme ukázat nějaký text v Laholici, jak to vypadá. A vidíte, že to je víceméně naprosto nečitelné. A když se teďka podíváme na nějaký nápis v cyrilici, tak už vidíte, že pokud třeba umíte azbuku, tak je to pro vás úplně jednoduché to přečíst. Jo? Tak, protože cyrilice byl zjednodušené písmo, daleko jednodušší než byla Laholice. Ale to vzniklo až po Cyrilově a Metodějově smrti. Pravděpodobně není to úplně jisté, ale pravděpodobně to vymyslel jejich žák Kliment z Ochridu, nebo Kliment Ochridský, jak chcete. No, takže tohle je jenom několik detailů úplně k začátkům písemnictví, ať už toho řeckého, nebo českého, nebo moravského. A další věc, kterou velice často slyším, tak ta se týká Jana Husa. A sice těch termínů, které sice roztomile znějí, ale jsou dost nesmyslné, jo, na bodeníčko dlouhé, na bodeníčko krátké. Jo, asi víte, že v češtině dřív existoval takzvaný spřeškový pravopis. Takže se nepsalo č jako c s háčkem, ale jako cz. Jo, nebo byly i jiné varianty. Podobně, jak to má dodnes tuším polština třeba. A obvykle se opakuje to klišé, že Jan Hus vymyslel diakritiku. Že vymyslel háčky, čárky nebo tečky a že to nazval na bodeníčko krátké tečka, na bodeníčko dlouhé čárka. Opět, tohle z 90% není pravda vlastně nic z toho, co jsem teďka řekl. Za prvé, ta diakritika týkající se českého písma, ta pochází, nebo ta je obsažená ve spisu latinském, který se jmenuje De Ortografia Bohemica. A ten spis nalezl až Palacký a ten spis je anonymní, takže my nevíme, kdo ho napsal. I jako není úplně vyloučené, že ho napsal Hus, ale není to ani jisté. Ale nevadí, pojďme dál a pojďme předstírat, jako kdyby to napsal Hus. Druhá věc, kterou vidíte, je, že Hus nemohl být autorem termínů na bodeníčko dlouhé, na bodeníčko krátké. Ten spis byl psaný latinsky. Ty znaky se jmenovaly punctus rotundus a gracilis virgula. Samozřejmě tohle nemusíte vědět. Ale ten termín na bodeníčko se objevil poprvé až někdy v Bibli Nymburské, která vyšla tuším nějakých 50 nebo 40 let po Husově smrti, někdy 1470 hádám. Takže Hus nejspíš nebo možná ani není autorem diakritiky české, ale rozhodně není autorem termínu na bodeníčko, nebo dlouhé a krátké. Za páté, tak se podíváme do Anglie. Tohle vím, že pravděpodobně tomu nikdo z vás nevěří, ale neustále ohledně toho existují konspirační teorie a furt slyším, píšou se o tom romány a tak dále. Jeden jsem si omylem koupil, to je vtipná historka, ale řeknu někdy jindy. Každopádně tady ta konspirační teorie, že William Shakespeare nenapsal své hry. A teď se udává spousta důvodů, proč William Shakespeare nemohl napsat své hry. Protože neměl univerzitní vzdělání a podobně. No, tohle je nesmysl, jako existuje vědní obor, který se jmenuje textologie, která se mimo jiné zabývá i určováním autorství podle textu, podle rozboru těch textů. Protože každý autor za sebou zanechává, řeknu to metaforicky, nějaké otisky prstů. No, mluvili jsme už o tom na podcastu minule s Danem, když jsme se bavili o Harry Potterovi, že Rowlingovu prostě poznáte po jejím stylu. A mohl bys to dokázat pomocí nějakých exaktních rozborů, ale teď mě prostě budete muset věřit. A stejně tak Shakespeareův styl prostě poznáte. Znáte, jo? Podle toho, jak píše, jaké používá metrum, jaká používá slova. Jo? Takže tohle není pravda. A ten argument, že neměl vzdělání, taky není úplně pravda. On sice neměl univerzitní vzdělání, ale chodil na velice, velice kvalitní, řekněme, obdobu našeho gymnázia. Jo? A v té době, v té Anglii 16. století, tak ta gymnázia měla velice vysokou úroveň a byla zaměřená především filologicky. Jo? Takže na studium jazyků, na studium dějin národů, kultury a tak podobně. Takže Shakespeare rozhodně měl znalosti tradiční literatury a věděl teoreticky, jak se píše poezie a znal reálie z tehdejšího světa. Pro zajímavost, Shakespeare napsal 38 her a u tří her víme, že měl spoluautora. Dvě z nich jsou vlastně neznámé, to je Perikles a Dva vznešení příbuzní. No Perikles to je dobrá hra, Dva vznešení příbuzní, to jako není jedna z Shakespeareových her, kterou bych vám doporučoval, není moc dobrá, už se dneska ani na divadlech nehraje. Ale třetí hra, kde měl Shakespeare spoluautora, je Macbeth. Tam konkrétně se někdo další podílel minimálně na setkání s čarodějnicemi. Můžete se opět podívat na naše video na Macbetha, které jsme dělali už asi před půl rokem na Potítku, ale pamatujte si, že Macbetha tam skutečně měl Shakespeare nějakého pomocníka. Tak, šestý bod vezmu velice rychle, jenom na ní upozorním. Tohle je asi nejzažitější z chyb nebo z omylů, o kterých zatím mluvím nebo budu dneska mluvit. A sice začátek Božské komedie, kdy se poutník potká s těmi třemi bestiemi. Kdykoliv si čtete nějakou anotaci, kdykoliv nějaké nakladatelství vydává znovu Božskou komedii od Danta, všude čtete, na začátku se poutník potká se třemi bestiemi, které symbolizují jeho hříchy a je to pardál je smyslnost, vlčice je nenasytnost, lev je pí. Tahle interpretace se zažila v Čechách už od Vrchlického, který kdysi Dante přeložil, a dodnes se z nějakého důvodu drží, i když je úplně nesmyslná. Ve skutečnosti ten pardál nebo leopard znázorňuje zrádnost, zákeřnost, vlčice chtíč a lev násilí. Těch důvodů proto
jsou spousty, celý text Božské komedie křičí, že to je přesně tak, jak to je, ale hlavní argument je už ten, že peklo Dantovo je rozdělené podle těchto tří hříchů, které tyhle tři bestie symbolizují a tak dál. Nebudu se o tom rozpovídávat, protože jsme to řešili na podcastu s Michalem a Michal o tom možná mluví i ve videích, které on udělal o komedii, takže podívejte se na to tam. Každopádně si pamatujte, že pokud někde uvidíte tuhle interpretaci, tak je špatná. Další věc, opět jenom drobnost a opět si nemyslím, že by to bylo nějak pevně zažité, ale občas se s tím setkám, totiž, že má je psaný jambem. Má je psaný jambem z velké části, ale to neznamená, že pokud třeba u maturity vám dá někdo ukázku z máje, že máte automaticky říct, že to je jamb. Protože to není pravda. Jo? Jedno intermezzo je psané trochejí, stejně tak začátek druhého zpěvu je psaný trochejí, jsou tam dokonce i nepravidelné rytmy v některých scénách, hlavně v těch dramatických nebo násilnějších a tak podobně. Takže si pamatujte, že tak to není. Ostatně k tomu se vrátíme ještě v dalším videu, kdy vám budu chtít něco povědět o tom, jak se vlastně určuje metrum v poezii. Osmý bod, který mě osobně velice irituje, protože se tím zabývám, a sice zažitá představa, že katoličtí spisovatelé čeští kolaborovali s nacisty. Opět tohle dost často slýchám, nejhorší jsou to termíny jako klerofašista a tak dál, ale tyhle termíny pocházejí od těch komunistických prokurátorů z 50. let. Všichni slavní čeští katolický spisovatelé, kteří skončili ve vězení nebo aspoň obžalovaní, tak nikdo z nich nikdy nekolaboroval s nacisty. Ani Deml, ani Zahradníček, ani Čep, ani Bedřich Fučík. A tohle si prostě vymysleli komunisti, protože se potřebovali zbavit svých oponentů, katolické inteligence. Pravda je, že za první republiky třeba Durych, tak další katolický básník, ten byl hodně proti Masarykovi, proti Čapkovi, proti té naší demokracii prvorepublikové, ale opět nekolaboroval s nacisty. A třeba Deml, kterému tohle hodně často předhazovali, už jsme o tom mluvili, Deml byl sice antisemita, ale například na konci světové války, když vzali nacisti nějaké rukojmí, tak on sám sebe nabídl, jako že se nechá vyměnit za ty rukojmí ostatní. Jo. Deml riskoval vlastní život vlastně v boji proti nacistům. Takže obviňovat ho z toho, že kolaboroval, je zrůdno. Tak, asi skoro poslední věc. Tadle se bude týkat trošku Cermatu, protože já už jsem v tom videu o maturitních testech říkal, že se mi ty testy dost líbí, ale Cermat používá jednu kategorii, která mi strašně saje krev. Upozorňuji, teďka už budeme mluvit o trošku abstraktnějších věcech, ale zavněte mozky, budeme teďka přemýšlet. Protože Cermat používá tu kategorii vševědoucí vypravěč. A používá je prostě pro ten druh vypravěče, který je takzvaně R-formový, to znamená, že stojí mimo ten příběh a který dokáže číst myšlenky různých postav. Nebo dokáže reprodukovat, co si myslí různé postavy. Jo, ale tady ten termín vševědoucí vypravěč je hrozně nepřesný, protože ten vypravěč není vševědoucí. Kdyby ten vypravěč byl vševědoucí, tak ví všechno o tom, co se děje v tom daném fikčním světě. Vezmeme opět příklad, řekněme, toho Harryho Pottera. Tam je vypravěč, který vidí věci, které nevidí třeba sám Harry Potter. Jo, nebo myšlenky jiných lidí. A to neznamená, že je vševědoucí, že my nemáme žádný důvod se myslet, že ten vypravěč ví, co se zrovna děje v nějaké zapadlé uličce v Hongkongu, nebo že ví, co se stalo před 3000 let tam a tam, nebo že ví, jaká je odpověď na tajemství života, vesmíru a vůbec. A teďka vy byste mohli argumentovat, že pokud někdo vidí do hlav, do myšlenek různých lidí, takže musí být vševědoucí. Jo? Ale takhle to úplně nefunguje, protože pokud jste v literárním světě, tak jste v jiném světě než ve skutečném světě, v žitém světě, v aktuálním světě, v tom, ve kterém žijeme my. A v jiných světech panují úplně jiná pravidla. Představte si, že ten vypravěč, on jako není vševědoucí, to by byl, řekněme, jako bůh s nadsázkou, ale on se jenom dívá z nějaké jiné roviny. Představte si tu situaci tak, že jste někde v 8. patře a díváte se skrz žaluzie dolů na zem, kde jsou vedle sebe dva dvorky. A v těch dvorcích, v každém tom dvorku je jeden člověk. A ty lidi v těch dvorcích sebe navzájem nevidí, no, a nemůžou na sebe nějak reagovat. Samozřejmě mohli by křičet, ale jedno, prostě oni o sobě nevědí. Ale ten vypravěč, který se dívá z stejné perspektivy, tak on vidí oba ty dvorky. A představte si to stejně takhle, ten vypravěč, který je v té jiné rovině, než jsou ty postavy toho příběhu, tak on dokáže vidět, co se honí hlavou všech těch postav. Ale není vševědoucí. A on může vidět třeba do hlavy 60 postavám a může vidět, co se děje zároveň v Albánii, ve Velké Británii a v Německu. Stejně jako vy z toho okna můžete vidět strašnou spoustu dvorků, ale vy nakonec z toho okna nevidíte všechno. Pořád ještě vy vidíte jenom nějaký omezený výsek. Jo. A přesně takhle funguje i ten rádoby vševědoucí vypravěč. Já vím, že existuje proto lepší termín, ale který asi je možná dost těžký pro středoškoláky, ale říká se tomu heterodiegetický vypravěč. Ale tohle se dá zapamatovat, protože heterodiegetický. Diegesis to je nějaká sféra, nějaká rovina nějakého světa. No a hetero to všichni znáte, kdo je heterosexuál a homosexuál. Hetero je něco různého nebo jiného. Takže pokud ten vypravěč je heterodiegetický, taky akorát v jiné rovině fikčního světa nebo v jiné rovině možných světů, než jsou ty postavy, o kterých on vypráví.
Takže tenhle termín vševědoucí vypravěč pokud možno nepoužívat. Tak a poslední věc, stokrát vysmívaná, ale přesto stokrát dokola pokládaná otázka, co tím chtěl básník říct, nebo co tím chtěl autor říct. Ta otázka není tak hloupá, jak by se mohlo zdát. Někteří literární vědci, napadá mě E.D. Hirsch, argumentují tím, že my bychom skutečně se měli pokusit dobrat k záměru, který se nám ten autor snažil sdělit, ale pravda je taková, že takhle vůbec nemá smysl uvažovat. Ta otázka by měla být položená, co vy si myslíte, že ten text znamená. A to, co tím chtěl autor říct, je úplně jedno. Jo? Milan Kundera nebo Lubomír Doležel, velice význační literáti čeští, tak ty vždycky říkají, že zkrátka autor ztrácí vliv na svoje dílo ve chvíli, kdy ho publikuje. A od té chvíle už je úplně jedno, co tím autor zamýšlel nebo co tím chtěl říct. Samozřejmě, pokud najdeme nějaký deník nějakého spisovatele a on tam popisuje, proč napsal to a to, může to mít vliv na nějakou naši interpretaci. Může to být její součást, ale nemůže to být dogma. Jo? Protože si třeba je dobré si uvědomit, že i na spisovatele působí nějaké podvědomé vlivy, nějaké mýty, nějaké stereotypy a archetypy. A ten spisovatel kolikrát něco napíše. Něco, co vychází čistě z jeho podvědomí, co on si ani neuvědomuje, proč to on tam vlastně napsal, jo, a tak podobně. Takže autorský záměr má cenu se na něj ohlížet, ale je nesmysl se na něj vázat. Jo. A otázka by nikdy neměla znít ve škole, co tím chtěl autor říct. Otázka by vždycky měla znít, co si myslíte, že ten text znamená. Nebo aspoň, co vy si myslíte, že tím chtěl autor říct. Takže tohle bylo nějakých 10 věcí, které mě občas zlobí, když je někde zaslechnu, že je někdo říká. A příště, jak jsem už avizoval v tomhle videu, příště bych chtěl takový malý pokus a zkusit se rozebrat metrům a zkusit se naučit, jak poznat daktyl, jak poznat jamb a tak dále.